Čau slávesti, vítám vás u dalšího dílu totálního podcastu. Vrátili jsme se do Měcholup, kde nesídlí jenom Mládežnická akademie, ale je to také centrum ženského ligového týmu a s námi je tu tentokrát kapitánka toho týmu Diana Bartovičová. Dobrý den, ahoj, všechny zdravím. My máme za sebou, co je důležité, dvě trofeje, pohár Fatscher ženský a mistrovský titul, mistrovský pohár pro Slávy Praha tentokrát za první ligu žen. Co pro vás znamenají ty poháry? Znamenají pro nás úspěšnou minulou sezonu, kdy se nám podařilo vlastně vyhrát double zase po dlouhé době, po té covidové pauze. A podařilo se nám vlastně postoupit do skupiny Ligy mistrů, což byl historický úspěch pro nás, protože se, i když předtím jsme měli čtvrtfinále, ale teďka se měnil systém Ligy mistrů. A byl to náš cíl před sezonou a v podstatě všechny ty tři cíle, které jsme si stanovili, tak se nám podařili splnit. Takže v tomhle ohledu to byla 100% sezona pro nás. My jsme ty Horní Měcholupy vybrali i proto, že točíme v týdnu před prvním zápasem Ligy žen, což bude Baník Ostrava stejně jako u mužů, kteří hrají v neděli, vy hrajete v sobotu, takže ve 14:00. Kdo chcete přijít, přijďte. Určitě čím víc vás přijde, tak pak se to přesune na velký stadion. Přesně, může to být takový předzápas před tím chlapským. Co čekáte od té nadcházející sezóny? Máte za sebou přátelák s polským mistrem, který jste vyhráli. Vyhráli jste všechny zápasy, pokud se nepletu? Myslím si, že jo. Až možná na první přátelák s klukama, kdežto ty výsledky tam asi úplně nehrajou takovou roli, spíš nějaké herní věci. A čekáme, no, nechceme asi polevovat z těch cílů, co jsme měli minulou sezonu, chceme stavět na té minulé, takže cíle budou jasné, obhajoba double a zase skupina Ligy mistrů. Když by se to podařilo, tak bychom rádi předvedli lepší výkony a získali víc bodů v té skupině. Když se vrátíme úplně na začátek, jak jste se dostala k ženskému fotbalu? Začínala jsem s klukama, asi jako většina v mé kategorii, protože ženský fotbal nebyl tak rozšířený ještě. Já tím, že jsem ze Slovenska, z malé vesnice, tak ty možnosti nebyly úplně takové. Vím, že mě táta, to si pamatuju ještě do té, že mě přivedl na první trénink u kluku. Měli jsme nějaký zápas s druhou vesnici, kde mi rozbili nos. Mamka řekla, že fotbal hrát nebudu a začala jsem hrát basket 10 let. A pak jsem se vlastně poslední dva roky k tomu vrátila na základce ještě, kde jsem vlastně začínala s klukama, pak jsem se posunula k ženskému týmu, ale byly to jenom žačky. A pak vlastně v 15, kdy už jsem se musela přesunout čistě k ženskému týmu, tak jsem se rozhodovala, jestli basket nebo fotbal. Nějakou shodou okolností se mě dozvědělo Slovácko z České republiky, kde jsem vlastně poslední rok jezdila na tréninky vždycky jednou za měsíc, jednou za dva měsíce, že mě rodiče vozili. Pak jsme řekli, že to teda zkusím na střední školu. První půl rok byl hodně těžký, nebo daleko. Bylo to jenom 80 kilometrů, ale pro mě to bylo hrozně dálka od rodiny, jo, od bráchy, od kamarádů, úplně v cizím světě. Naštěstí ten jazyk nebyl úplně takový problém. A nakonec se mi tam zalíbilo a už jsem vlastně 12. 16. sezónu v České republice. Z toho 12. sezónu ve Slavii, pokud se nepletu, jo. Což z vás dělá teď, to myslím, pozitivně pamětnici. Už ano, dá se tak říct. Když jste přišla ze Slovácka do Slavie před těmi 12 lety, jaký to bylo? Vy jste říkala, že Slovácko bylo 80 kilometrů, tady to přeci jenom bylo ještě mnohem dál. Bylo. A ta situace, asi vy si musíte uvědomit, co se díváte na totální podcast, že ženský fotbal je ten špičkový v České republice, je pořád poloamatérský sport. Jo, i když ty kluby, hlavně z té vrchní, řekněme čtyřky, se snaží ty podmínky pořád zlepšovat a neskutečně se to posunulo za těch 12 let. A Slovácko beru ještě, že to byl takový můj začátek, taková velká rodina. A když jsem přišla do Slavie, byl to obrovský skok, ale za těch 12 let on se to podle mě už ani úplně nedá srovnávat. A můžu asi říct, že když jsem přišla do Slavie, moje první měsíční výplata byla 1500 v českých korunách.
A teďka si z toho platu už dokážu zaplatit byt nebo bydlení a dokážu z toho normálně fungovat. Ale máte i práci, protože... Mám i práci, protože vím, že... pořád to není vůbec srovnatelné s tím chlapským fotbalem. Na jednu stranu jsou to moje takové zadní vrátka pořád, kdyby se cokoliv stalo a už nejsem nejmladší a nemůžu pak někam po konci sezóny, po konci kariéry přijít a říct dobrý den, jsem tady, hrála jsem 20 let fotbal a nic jiného neumím. Takže já jsem to vlastně od začátku už měla vždycky takhle nastavené, že chci mít zadní vrátka, kdyby se cokoliv stalo, jakékoliv zranění, nebo mě to přestalo bavit, abych měla kam jít. Když se podíváte třeba do první ligy žen, jsou tam nějaké čistě profesionálky, holky, které se živí jenom fotbalem? Myslím si, že jo, jsou i u nás, ale nevím, jestli bych to nazývala úplně jako profi jako se to bere třeba v mužském fotbale. A ty holky mají mnohem víc času na regeneraci, na tréninky, kdežto u nás pracujících je to fakt jako hodně náročné, kdy to musíte kloubit dohromady, musíte mít velmi tolerantního šéfa, aby vám to povoloval, protože ať už reprezentační srazy anebo Liga mistrů vám sebere všechnou dovolenou, co máte a potřebujete ještě navíc neplacené volno, kdežto ne, asi v každé práci by to prošlo. Takže asi tak. Vy jste fyzioterapeutka. Taky. Vystudovaná záchranářka. Tak jak se to dá skloubit? Záchranář byl vlastně první škola, kterou jsem po střední škole šla studovat, právě kvůli tomu, abych se mohla něčemu věnovat. Když jsem ji dostudovala, tak jsem zjistila, že to nelze skloubit s fotbalem a že jsem ještě mladá a zdravě mi to dovolovalo, že ještě se nechci úplně rozloučit s tím fotbalem. Proto jsem přemýšlela, co budu dělat dál a fyzioterapie se nabízela jako taková vhodná možnost, kdy skloubit sport i s tou prací. A shodou všech okolností jsem se vlastně hned po škole dostala do zaměstnání, kde mi vlastně tolerujou ten fotbal jak kolegové, tak vlastně šéf. Jak dlouho bude trvat, než se většina žen, které hrajou, nebo možná všechny, které hrajou první ligu, budou živit jenom tím fotbalem? Teď já narážím i na to, že k tomu se hned dostaneme, že točíme taky mimo jiné asi hodinu nebo hodinu a půl předtím, než začne semifinále mistrovství světa žen ve fotbale, kde ta situace, týmy jako Austrálie, Švédsko, Anglie, už jsou samozřejmě úplně jinde. A ty jejich ligy jsou úplně jinde. Vidíme i některé ženy z Čech, které odešly do zahraničí a živí se fotbalem. Tak jak dlouho to bude trvat podle vás? Netroufám si odhadnout. Myslím si, že ve světě se to posouvá hrozně rychle. U nás tady v Česku i na Slovensku je to hodně, hodně kroků zpátky ještě. I když ty kluby, hlavně tady v Česku, se snaží dělat proto hodně, ale myslím si, že to musí vycházet ještě víc od svazu a celkově ty národní asociace musí mnohem víc podporovat ten ženský fotbal a cpat do toho ty peníze, aby byly ty podmínky, aby jsme se mohli pořád zlepšovat a posouvat dál. Ale jak dlouho to bude trvat, si netroufám říct. Čekáme na nějaký jako přelomový úspěch. Vy už jste zmínila čtvrtfinále Ligy mistrů se Slaví, což asi většina fanoušků Slávie zaznamenala. To byla poměrně událost. Liga mistrů se hraje na velkém stadioně. Derby se hraje na velkém stadioně. Tak kdybych to stáhnul na stadion, kdy se bude hrát ženská liga na velkém stadioně? Každý zápas. A bude vyprodáno. Jako teď na Zlín třeba. To nezáleží úplně od nás. Ale je super, že minulý rok se to vlastně začalo hodně posouvat. Ať už Slavia, Sparta, Liberec, Slovácko už dlouhé roky se snaží ty větší zápasy dávat na své stadiony. Ale zase je tam trošku rozdíl tím, že jak moc dokážete naplnit 20-tisícový stadion, anebo jestli je to hřiště jako tady u nás v Měcholupech a přijde vám sem tisícovka a máte to tady plné. Že ta atmosféra je super tady, ale chtěli bychom dokázat přitáhnout víc lidí na ty velké stadiony, aby to tam nevypadalo tak prázdně a aby se i nám líp hrálo, aby nás hnali dopředu.
Kdybyste lákala, kdybyste dělala teďka reklamu na ženský fotbal, třeba na zápas s Baníkem, tak na co byste diváky, kteří nikdy na ženský fotbal nepřišli, pozvala? Co vlastně od toho můžou čekat? Určitě si pusté zápasy z mistrovství světa, stojí to za to. Ten fotbal je hodně kombinační, hodně technický. My jsme se tady bavili před natáčením, že je to trochu obdoba ženského tenisu a mužského tenisu. Nelze to srovnat. Přesně. Hodně lidí, hlavně tady u nás, má tendenci to pořád srovnávat. Mají pořád tendenci srovnávat mužský a ženský fotbal a říkat, v čem je ten mužský fotbal lepší, přirovnávat ženský fotbal, nevím, k divizi a k soutěžím tady v Česku. Ale oni si nejdřív musí uvědomit, že to prostě nelze srovnávat, že to je mužský a ženský a každý má své specifika. Už jenom tím, že jsme ženy, tak nemůžeme být stejně rychlé, jako jsou chlapy, nemůžeme být na tom stejně fyzicky a silově, tak jako jsou chlapy. Ale zase na druhou stranu máme podle mě lepší techniku, protože tam není taková rychlost, protože tam máte mnohem víc prostoru k tomu. Padají hezké góly, protože golmanky občas udělají nějakou větší chybu, asi než v tom mužském fotbale. Nemyslím si, že je to tak takticky svázané jako u těch mužských. A zároveň tam není tolik faulů a tolik přerušení, takže se hraje víc čistého času než u těch chlapů. Myslím si, že to jsou takové základní specifika toho ženského fotbalu, na co by se ty lidi mohli nechat nalákat. Mohl by někdo nabít dojmu, že to je v uvozovkách větší pohoda, ale já jsem četl minulý týden studii, která říká, že je tam mnohem více zranění v ženském fotbale, v přepočtu na jednotlivé fotbalisty. Je to tak? Je to skutečně, a ty čísla byla obrovská. Je to v podstatě nebezpečný sport. A je to přesně i tím somatotypem těch žen. Já jsem shodou okolností psala na tohle téma bakalářskou práci, kde vlastně u žen máte až 8x vyšší riziko roztržení předního křížového vazu a vychází to vlastně z postavení pánve, z postavení úhlu stehenní kosti a takových věcí. Dokonce někde vyšla i studie, že tam určitou roli hraje a je i rozmístění špuntu na kopačkách, které pro ženy není úplně vhodné, proto se začaly dělat i různé typy ženských kopaček. Ale většina těch zranění vzniká zase asi tím, že si to uděláme sami. Že to není úplně jako v kontaktu, že ten ženský fotbal je tvrdý, ale není tak zákeřný, jako je u těch chlapů. Čím to je? Asi, že jsme jemnější. Málo se hecujete? Ne, to ne. Ono se, kdybyste se přišel podívat na derby, tak myslím si, že se to dá přirovnávat k tomu chlapskému občas na škodu toho fotbalu. Asi tím, že jsme jako pořád ženy, že tam nějaká ta ženskost hraje nějakou roli, že neskočíte někomu sáně nebo nůžky pod nohy. Už jsme narazili na současné mistrovství světa. Předpokládám, že se díváte na každý zápas, na který máte Asi. Čas. Srovnáváte to? Ono ty vysílací časy jsou většinou dopoledne, když jsem v práci, tak pro mě je to trošku složitější sledovat. Teďka bude trénink, pokud se nepovím. Teďka bude trénink, teďka tak, ale zase ty zápasy si kolikrát pouštím ze záznamu, pak když přijdu domů večer, protože to je fotbal, na který se chcete koukat. A to jako ta úroveň se neskutečně zvedá. Už třeba, když to srovnáme jenom s mistrovstvím Evropy v Anglii, které bylo a lákalo to diváky, tak si myslím, že ta Austrálie je ještě někde jako mnohem víc odstřelena. První zápas Austrálie, Irsko, 75 000 lidí. Austrálie, Francie teďka byl, dneska jsem to ráno zrovna četla, nejsledovanější pořad za 20 let v Austrálii, což je úplně neskutečné. To teda věřím, že se dočkáme taky 20 tisíc lidí v Edenu. Když to srovnáte, je tam ještě odskok přesně v technice, ve fyzičce? Je tam nějaký odskok? Samozřejmě česká reprezentace tam nehraje, ale to ne, ani mužská reprezentace už ano. Dlouho nehrála na mistrovství světa, aby jsme byli fair. A není zas takový odskok mezi těmi hráči, ať už jsou mezi tými, kteří jsou v semifinále nebo kteří tam nejsou. Jak byste to srovnala?
A myslím si, že tyto týmy jsou pořád hodně odskočeny. Na druhou stranu můžeme vidět třeba Irsko, které my jsme měli jako slovenský národ jak v kvalifikaci teďka na mistrovství světa. A prohráli jsme 2-1 a 1-0, takže se už jako trošičku přibližujeme. Jim se pak podařila kvalifikace a baráž a dostali jste na mistrovství světa a udělali tam poměrně zajímavé výsledky a nebyli úplně jako outsiderem. To samé, nevím, když vezmeme třeba Maroko, které dokázalo postoupit ze skupiny na úkor Německa a celkově těch velkých týmů, které se nedostali ze skupiny, ať už to bylo Německo, Brazílie, ještě někdo tam byl, Kanada. Amerika vlastně vypadla hned v tom prvním vyřazovacím. Takže myslím si, že se ty týmy dotahují už na ty top týmy, že už to není, že máte jenom top 5 týmů, které můžou vyhrát mistrovství světa nebo udělat nějaké výsledky, ale že se tam postupně začínají dotahovat i další týmy. Takže se dá čekat, že vyhráte tedy za slovenský národák. Dá se čekat, že slovenský nebo český národák taky může zlomit. Moc bych si to přála, aby to tak bylo. Na druhou stranu, když se podíváte pak na ty výsledky, ať už českého nebo slovenského nároďáku, tak jsou většinou hodně vyrovnaný. U nás podle mě chybí asi ještě taková zkušenost, co ty týmy mají z těch velkých zápasů a turnajů. Něco, co to prostě zlomí. A je to pořád dokola, no, že čekáme, že uděláme nějaký úspěch a to přitáhne pak mnohem víc lidí, ale na druhou stranu vy potřebujete mít podmínky, abyste se na ten velký turnaj dostali. Takže se pořád hýbeme v nějakém začarovaném kruhu. Jsou v tom nároďáku horší podmínky, než jsou třeba na té klubové úrovni? To je asi těžké srovnávat, protože s tím nároďákem se vždycky setkáte, jenom když je nějaká reprezentační pauza, když to v tom týmu jste každý den. Myslím si, že je to asi obdobné. Jako, stejně tak jako na Slavii se snažíme pracovat na detailech, to samé máte v nároďáku, ale tam máte mnohem menší čas, abyste nějaké věci odstranili. A většinou je ta příprava soustředěna přímo na nějakého konkrétního soupeře, s kterým hrajete, nebo konkrétní věc, co chcete dělat, kdežto v tom týmu můžete pracovat jako jednotlivě na svém zlepšení a celkově. Ten mužský fotbal žije hodně z těch men, z těch fotbalových celebrit, jestli to tak můžu pojmenovat. Vidíme Messiho v Americe, vidíme řadu skvělých fotbalistů v Saudské Arábii, která se teď stává oblíbenou destinací. Pro malé kluky je to spousta vzorů. Jsou takové vzory v ženském fotbale? Nebo ještě se musíte prva vytvořit. A teď globálně, teď klidně i český, klidně i ten zahraniční. Myslím si, že se to hodně posouvá. Nevím, jestli jste zaznamenali video z mistrovství světa, která natočila Marta, kde vlastně říkala, že když ona začínala, tak neměla žádný ženský vzor, protože to nebylo tak medializované. Teďka už je hodně holčiček a i kluků, které vzhlížejí i k těm ženám, k těm ženským sportovkyním. A když to vezmu jenom tady v Česku, tak třeba jsme hráli teďka s těma Katovicema ve Slavkově a přišlo tam spousta malých holčiček i kluků, za třeba Peťou Divišovou, kterou považuji jako velký vzor v ženském fotbale, ale v podstatě legendu. To samé Blanka Pěničková tady u nás ze Slávě, když to vezmu třeba ze Sparty, Lucka Martinková, Petra Vyštejnova, těch jmen je podle mě hodně, které se dostávají do popředí a ty lidi, co ženský fotbal sledují, tak už je vnímají. Vy jste mluvila o holkách, které se přišly podívat na ten zápas. Objevují se zprávy, že třeba v Americe už v těch mládežnických akademiích je víc holek než kluků. Jak je to tady? Co vlastně mají dělat rodiče malých holek, které se zamilovaly do fotbalu? Přicházejí? Děje se to? Jo, když myslím si, že to můžeme sledovat už i těma náborama, že se tam objevuje mnohem víc holčiček.
než to bylo někdy v minulosti. Na druhou stranu, já nejsem úplně pro nějaké separování holek a kluku, i tím, že jsem vlastně já vyrůstala v klučičím prostředí, přijde mi to úplně normální, že ty holky a kluci jsou spojeny, ale dneska jsou už možnosti, když ty holky třeba nechtějí hrát s klukama, tak je spousta ženských týmů, už i těch mládežnických kategoriích, fakt od těch úplně prťavých, malinkých, kde ty holčičky můžou přivést. A buď už je to formou nějakých náborů, kterých je podle mě dost v těch týmech, anebo podle mě není problém kdykoliv v průběhu roka se rozhodnout a spojit se, skontaktovat se s nějakým trenérem z těch kategorií. Myslím si, že tam určitě nebude problém, aby se přišli podívat na nějaký trénink. Když se ta žena, dívka proklestí tou kariérou, dostane se třeba až do Slávie, řada českých reprezentantek odešla do zahraničí. Jak se jim daří? Některým líp, některým hůř. Spousta holek je v těch předních týmech, jako je Kačka Svitková třeba v Chelsea teďka, Aneta Stašková přestoupila letos do AC Milána, když to vemu i ze slovenského nároďáku. Měli jsme golmanku Majku Korenčovou v AC Milánu, teďka přestoupila, ale pořád se drží v těch top týmech. Na druhou stranu, ty minuty, které tam dostávají, nejsou asi takové, jaké by si představovali. Na druhou stranu třeba Kamča Dubcová, která je momentálně v AC Milan, Klára Cahinová v Sevii, kde hrají, nastupují v základní sestavě a odehrají docela dost minut, takže je to takové podle mě pade na pade. Proč jste nikdy neodešla do zahraničí? To je samozřejmě logická otázka. Jsem v zahraničí. Dobře, já to beru ano, pořád jako Československo, ale... Já jsem... Navíc mluvíte velmi dobře česky, takže je to občas těžký si to uvědomit. Já jsem si chvíličku vyzkoušela švédskou ligu, nebyla to teda nejvyšší. Bylo to rok asi 2014-2015. Když jsme se Slávií poprvé vyhrali po dlouhé době ligu a měli jsme možnost hrát ligu mistrů, dostala jsem nabídku odejít v létě do Švédska, kde mají tu ligu trošičku otočenou. Bylo to pro mě hodně velké lákadlo, protože podle mě jsem tam úplně neměla ještě školu a bylo to vlastně přes léto. Na druhou stranu jsem chtěla hrát ligu mistrů, protože to byl jeden z těch snů, co si chce asi každý fotbalista a fotbalistka splnit. Navíc nám vylosovali ten rok Barcelonu, což byl prostě neskutečné. A v tom klubu mi vyšli vstříc, že mi umožnili odehrát jenom půlku sezony a stihla jsem se vrátit před začátkem Ligy mistrů, aby jsem byla dopsána na soupisku. Takže vlastně na jednu stranu jsem si to vyzkoušela a na druhou stranu vždycky, když nějaká možnost byla a bylo to hlavně to Švédsko, tak jsem vždycky upřednostnila tu školu. Buď jsem mi chyběl nějaký rok a... Školu jste dokončila? Školu jsem dokončila a pak jsem si řekla, že už jsem docela stará, asi bych měla začít pracovat. A tam byl asi takovej zlom, že jsem si řekla, že už se chci asi trošičku myslet na nějakou budoucnost, abych měla něco odpracované, až skončím s fotbalem, než tady prostě nechat úplně všechno a odejít někam pryč. Je tohle podobný cíl třeba většiny vašich spoluhráček? Nemyslím si. Nebo to vidějí, nebo chtějí jít ven. Chtějí ven. Myslím si, že chtějí jít Může ven. Může chtějí jít ven. Jo. U holek už je to asi taky tak. I tím, že ty možnosti jsou a že ty hráčky začaly odcházet do toho zahraničí a vidí, že mají možnost se dostat do těch top týmů, že to není úplně nereálné, tak si myslím, že už třeba o těch 15 let, co tady máme ty holky v juniorce šikovné, tak mají vizi toho, že jednou budou hrát někde v těch top týmech, protože je to možné. Když odejde fotbalista z toho mužského fotbalu do zahraničí z českého týmu, tak tam jde často i proto, že se tím zajistí, pokud nehospodaří jako někteří nejmenovaní fotbalisté, tak se tím zajistí do konce života. Platí to i o žena? Určitě. Ty podmínky, ať už platové, nebo i na rozvoj toho fotbalu v těch týmech jsou někde jinde, než jsou pořád v České republice. Takže myslím si, že i z tohohle důvodu odcházejí. Ale nemyslím si, že je to jako
první cíl, proč chtějí jít do zahraničí. Myslím si, že je to u žen je to pořád láska k tomu fotbalu, že to děláme, protože nás to baví a není to pro peníze. Když se podíváme na ten váš denní rytmus, my už jsme to tady lehce nakousli, točíme, jsme tady už opravdu hodně brzy, je to dobře, protože dneska bude vedro, ale já vím, že vy jdete na videorozbor, teď z přípravných zápasů, jak jsem zjistil, a potom máte trénink od 10 hodin. Jak ten den vlastně vypadá? Vy jste říkala, že pracujete, jste fyzioterapeutka. Já předpokládám, že se ty tréninkové podmínky příliš neliší od mužů, minimálně pokud jde o ty časové podmínky. Tak jak ten den vlastně vypadá? Je to trošku těžší skloubit s těma pracujícíma. Na druhou stranu, jak už jsem říkala, musíte mít tolerantního šéfa v práci, aby vám to umožnil. No, ale zase by vás asi někdy chtěl vidět. Jasně. Proto my ty dopolední tréninky máme teďka jenom dvakrát v týdnu. Minulou sezonu jsme měli jeden, teďka jsme se posunuli na dva. A trénujeme většinou odpoledne, aby jsme to stíhali právě skloubit s tou prací. Takže co se týká podle mě obsahu a náplně toho tréninku, tak se to od těch chlapů neliší. Objemově si myslím, že se to taky asi moc neliší. Jediné, co je, tak je asi ta rychlost, kde se chlapy dostávají na vyšší rychlost, na vyšší sílu. Takže běháte. Běháme. I v ženské slávě se běhá stejně jako v mužské pod vedením Jindřicha Trpišovského. Je to trend, který zasáhl všechny. No, my jsme naštěstí neběhali kilometry, které jsem vždycky viděla, že běhají kluci na soustředění, ale my jsme měli soustředění v peci pod Sněžkou i v zimě, i teďka v létě a čekali nás tam nějaké kopečky, které nebyly úplně příjemné. Takže ta příprava asi myslím si, že bude podobná. Co čekáte od Ligy mistrů? Že se tam dostaneme, že se dostaneme opět do té skupiny. Los vlastně ještě nevíme, protože se ještě teprve musí odehrát ty předkola. Budeme to vědět někdy v září, říjen. Doufám, že jsme se oproti minulému roku posunuli. Myslím si, že i ten náš tým se zkvalitnil. Minulý rok jsme doplatili na množství zranění, proto si myslím, že i ty výsledky nebyly až takové, jaké jsme si přáli a jaké jsme mohli dosáhnout, protože ta skupina nebyla tak nabité, jako byly některé jiné. Na druhou stranu se nám podařilo uhrát výsledek 0-0 ve Wolfsburgu, který pak se dostal až do finále. To, jak ten zápas vypadal, se asi radši bavit nebudeme. Prešovský beton. Tak nějak. Ale 0-0 výsledek šel do světa, takže to se počítá. Přesně tak. Jak už jsem říkal, tak zápasy Ligy mistrů jsou jedny, které se odhrávají v Edenu. Druhý je derby. Ženský derby jako prožíváte, protože my jsme tady měli minule Tomáše Součka, tady jsme točili v Měcholupech, myslím naposledy, co jsme točili v Měcholupech. A bylo vidět, že pro něj to derby je jako koření všeho ve Slávii. A měli jsme takových hostů víc, kteří zapomněli na všechny úspěchy v Evropské lize a řešili derby a řešili prohry a výhry. Pro vás derby? Přeci jenom 12 let ve Slávii, to znamená, že to derby už se do vás muselo v vozovkách hodně zažrat. Jasně. A ta rivalita mezi Spartou a Slávii je obrovská a myslím si, že v ženském fotbale je to ještě mnohem víc, protože my tam to derby hrajeme několikrát tím, že máme v první lize jenom 8 týmů a po základní části se to rozdělí na vlastně dvě skupiny, kde odhrajete další dvě derby. Derby je prostě vždycky boj na život a na smrt. Jak se to projeví? Říkáte, že to je ještě víc než u toho mužského fotbalu, to už si nedokážu úplně je to tím, jako představit. Že u chlapů máte těch zápasů, nechci říct, že vyrovnaných, ale těch derby, ať už je to vršovické derby, nebo máte tam ještě vlastně Plzeň do toho víc v tom ženském. Minulý rok se tam zapojilo trošku Slovácko a Liberec, ale předtím ty sezony byly jenom o tom, jak kdo zvládne to derby, tak v podstatě vyhraje tu ligu. I ty odchody mezi Spartou a Slávií, v mužském fotbale se to řeší hodně, u žen se to řeší taky hodně. Ale stává se to. Stává se to. Stává se to i tuhle sezonu. Víc než u toho mužského fotbalu. Tam se to většinou stává, když někdo odejde někam a pak přejde do toho druhého týmu. Jasně. A tady
jsem si všiml, že se občas stane, že přejde hráčka přímo mezi těmi týmy. Jo, protože v Sparta a Slavia jsou pořád nejlepší dva týmy v české lize, takže když se chcete pořád pohybovat na té špici, tak moc nemáte prostor se kam posunout mezi těma týmama, takže je to pořád ty přesuny mezi Spartou a Slavií. O to možná víc kořeněné ty derby pak jsou, když proti vám hraje už protihráčka, která předtím s váma hrála 10 let v jednom týmu. Máte to jako zradu? Jo. Takže byste nikdy do Sparty neodešli? Ne. Tak se myslím, diváci že tady je totálního podcastu uvidí rádi. Jednoznačná odpověď, že ne. Výborně. To jsem samozřejmě nečekal, že řeknete nic jiného, ale to jsem každopádně potěšila. Jiskří to, vidíme to u těch mužských derby, že i ty zákruky jsou možná trošku ostřejší, že fyzicky to je hodně náročné. Je to stejné? Že ten ženský fotbal není, jak už jsme říkali, tak agresivní, nedochází k takovým kontaktům, ale je tohle třeba jiné při derby? Myslím si, že jo, že ty derby jsou mnohem víc vyhrocené než ty ostatní zápasy. Bohužel někdy asi i na úkor toho fotbalu, že občas je to jako větší bojovnost. Nevidíte tam úplně takové fotbalové věci, jako bychom si přáli. I když se snažíte od toho svým způsobem odprostit a snažit se hrát nějakou svoji hru kombinační a nenakopávat přesně, abyste se do těch soubojů nedostával, tak ne, vždycky se to podaří. A myslím si, že to hodně i záleží od rozhodčí, jaký metr nastaví v tom zápase a v podstatě asi od začátku. No, když tam někdo přijede na saních, tak ten zápas bude vypadat asi dost podobně, než když se to hraje tak jako ve větším klidu. Zmínila jste rozhodčí, to samozřejmě je velké téma obecně ve fotbale. Jak se to liší? V Česku není, v mužském fotbale není rozhodčí úplně nejoblíbenější postava, nejenom na hřišti, ale i v hledišti. Je to stejné i v tom ženském. Akorát ty pokřiky asi nejsou z hlediště takové. To už taky celkem jde. Pamatujeme horší čas. Ano. Myslím si, že obecně v tom ženském fotbale je problém s těma rozhodčíma a nikdo moc to nechce dělat, takže ty starší rozhodčí, co už byly zkušené, tak těch zápasů už pískají míň, anebo se naopak dostávají i do toho mužského fotbalu. A tam pak narážíme na to, že ty zápasy pískají hodně mladé rozhodčí, které nejsou tak zkušené. Občas udělají nějakou chybu, pak to chtějí vykompenzovat a pak už je z toho roznahlumejzna. Ale myslím si, že se to bude posouvat, že i v tom evropském fotbale se to posouvá. Tak vidíme, jak ženské rozhodčí pronikají do toho mužského fotbalu, přesně. Což i se děje tady v lize. Přesně. U nás třeba není VAR na ty zápasy a zatím jsme ho neměli ani na mezinárodní úrovni, ani v kvalifikaci s nároďákem. A jste ráda nebo ne? To je hodně sporné. Jak kdy? Jako na jednu stranu je to super, že to pomůže těm rozhodčím rozhodovat v některých sporných situacích. Na druhou stranu se mi úplně nelíbí to, že někdo skóruje a pak se tam zkoumá, jestli tam je nějaký milimetrový offside a kalibrovaná čára a podobné věci. To samé zase na některé zákroky, že ten rozhodčí má to těžké, ale vybral si to a musí se rozhodnout v tu danou chvíli, jak se rozhodnou. Jestli to odpíská, neodpíská, když už pak do toho vstupuje VAR po několika situacích a vrací to, že vám neuzná gol, protože tam někde na druhé straně byl nějaký faul nebo něco, tak to se mi úplně nelíbí. Co mi přijde vyloženě škoda, tady to je v podstatě srovnatelné, já nechci, aby jsme, říkali jsme to na začátku, srovnávali oba ty fotbaly, protože každý je jiný a každý má jiné kvality. Co mi přijde škoda, že si vlastně nemůžu pustit ženský fotbal, český ženský fotbal. Myslím si, že to je i velká škoda pro ty lidi, že si myslím, že by to přitáhlo mnohem větší sledovanost, kdyby ty zápasy byly vysílané, tak jak jsou vysílané už v x zemích a nemyslím tím jenom Anglie, Německo. Můžete si pustit zápasy z Rakouska, z Maďarska, Polska, kde jsou vysílané už normálně v televizích, na televizních stanicích. Tady máme bohužel jenom jeden stream za víkend, který si vyberou prostě jeden zápas
A my na Slávii naštěstí máme aspoň streamování přes VO, ale zase ty lidi musí vědět, kde si ten zápas můžou najít, aby se k tomu vůbec dostali. Nemělo by se to tedy stát součástí klasických fotbalových práv? Myslím si, že jo. Nebo je to jedna z cest, které ten ženský fotbal můžou posunout a můžou ho víc viditelnit, když už se může vysílat nějaká divize nebo nevím, turnaj v šipkách, tak proč by se nemohl vysílat ženský fotbal? Nemusí to být samozřejmě každý zápas, ale myslím si, že každý ten víkend je tam nějaký zápas, který ty diváky by mohl zajímat. Tak minimálně, kdyby se vysílali derby, tak si myslím, že si těch spousta fanoušků tu cestu najde a nakonec přijde na stadion. Stejně jako můžou přijít do Horních Měcholup sem. Kolik chodí diváků? Zase to záleží od toho zápasu. Když jsou to derby, a ještě zase záleží, jestli se hrajou ostatní kola ve stejný čas, protože i hodně holek z naší ligy se přijde podívat na derby, protože by to měl být zápas té sezony a měl by to být v podstatě nejkvalitnější zápas dvou týmů. Takže pamatuju si derby, nevím, přes tisícovku třeba, což na malém stadionu je fakt super, když vám vytvoří ještě jako atmosféru, že ty lidi povzbuzují. My budeme samozřejmě v totálním podcastu ženský tým podporovat, tak věřím, že třeba 10 000 na, 10 000 na závěrečném derby v sezóně, které rozhoduje ve výsledku. Bylo to vidět, to je paradoxně je víc rozhodující než v tom mužském fotbale. Ta loňská sezóna i v tom mužském byla trošku specifická. Jo, my tím, že ty derby hrajeme minimálně 4, pak většinou ještě pohár, tak první derby, když to řeknu jako hodně přehnaně, tak vlastně úplně nezáleží na tom výsledku, protože máte ještě další 3, které pak musíte zvládnout. Samozřejmě, když máte po základní části náskok 6 bodů, tak se pak už hraje jinak, ale i tady ten náskok už jsme jednou dokázali ztratit, takže to jenom poukazuje na to, že ty poslední derby víceméně rozhodují vždycky o vítězi té ligy. My máme tady pravidelnou anketu, ke které se za chvíli dostaneme. A ještě než se k ní dostaneme, tak zkusím maličko jinou anketu, zvláštní. Vaše nejoblíbenější fotbalistka? Nebo vzor? Vzor. Máte nějaký fotbalový vzor? Ženský. Když jsem začínala s fotbalem, tak to byla určitě Marta, která byla známa i v tom ženském, i v tom mužském fotbale. A teď, jak se to posouvá, víc se dá koukat na ty zápasy, víc ty ženské týmy znáte, víc se s nimi potkáváme v Lize mistrů, tak momentálně hráčka, která se mi asi líbí nejvíc, tak je Williams z Anglie, která bohužel je zraněná a nehraje teďka na tom mistrovství. Ale z mužských třeba, kterého jsem měla vždycky oblíbeného hráče, tak je Thiago Silva, který ve svých 38 letech je pořád neskutečný. A tým? Tým vždycky to byla Barcelona. Teď už ne? Teď už úplně tolik ne. Ženská jo, ale líbí se mi hodně Arsenal, ať už mužský nebo ženský momentálně. To je trochu prokletí, není? Trošku jo, ale nejsem zase úplně skalní fanoušek, že bych do toho byla fakt jako zažraná. Ale ráda se podívám na jakýkoliv zápas, třeba už i v ženské Premier League, protože už ty zápasy jsou vysílané a mnohem snadněji si k ním dostanete, než abyste to hledal někde o nějakém streamu, protože ty televize už to prostě vysílají. Když půjdeme na naši oblíbenou anketu, má 3 body, vy asi znáte. Největší vítězství, zklamání a největší emoce. Já začnu od největších emocí. A teď, nemusí to být spojené se zápasy, může to být spojené s vaší kariérou, může to být cokoliv. Už tady zazněly nejrůznější příběhy, některé velmi silné. Tak. Asi největší emoce jsou z derby teďka z té minulé sezony pro mě, kdy se nám vlastně podařilo hrát v Edenu, kde jsme mohli přebírat pak mistrovský titul. A usilovalo to už několik holek předtím z těch legend, co tady byly, a nepodařilo se jim to, takže pro nás to byl obrovský svátek.
A možná i ta tíha trošku na mě spadla před zápasem, že jsem si jako až moc připouštěla, že to je historický okamžik, že co by za to dali holky, které tady hrály předtím, odehrát derby a ještě přebírat pohár. A navíc jako kapitánka. Navíc jako kapitánka. A s tím bylo spojené to, že my už jsme vlastně měli jistý titul, ale nechcete prostě prohrát derby a nechcete ho prohrát v Edenu, takže ten tlak byl ještě mnohem větší. Nebo já osobně jsem si to tak brala. Takže před zápasem jsem se trošku musela dát do kopy, ale tím, když už pak vyběhnete na to hřiště, tak to celé spadne. A to derby jsme nemohli dát gól, měli jsme šance, tlačili jsme Spartu. A po 45. minutě přišla penalta pro nás, kde jsem to prostě se rozhodla vzít na sebe. A to pro mě byly asi největší emoce, když se mi podařilo proměnit penaltu, tím vlastně trošku zlomit to naše prokletí, že jsme nemohli dát gól. A pak už se to vlastně odstartovalo a ten druhý polčas byl excelentní z naší strany. Největší prohra. A platí to samé, co jsem říkal o největších emocích. Už tady zazněly třeba i příběhy vyloženě ze starších žáků a podobně. Tak největší prohra. Největší prohra, nebo nejhorší prohra je určitě zápas s Fiorentinou v Lize mistrů. Bylo to vlastně v období covidu, když se naše liga přerušila, ale Liga mistrů jsem hrát mohla. Hráli jsme v Edenu odvetu, tam jsme myslím remizovali 2-2 a doma nám stačila remíza. V 95. minutě z poslední standardky jsme dostali gól na 1-0 a jsme prohráli. A to byla asi taková největší rána a asi nejhorší nebo nejvíc emotivní to si dokážu, zápas. To si dokážem těžko představit. Jo, to bylo hrozné. A vlastně to byla podle mě první Liga mistrů, kdy jsem ten tým vedla jako kapitánka. A pro mě samotnou to byla hrozná rána se dokázat zvednout z tohohle zápasu a ne ještě jako zvednout ty holky. Protože na jednu stranu si říkáte, pořád je to jenom fotbal, pořád je to prostě jenom nějaká hra, jsou horší věci, ale v tu chvíli je vám to prostě úplně jedno. Jak si čistíte hlavu po takové prohře? Protože to je, někteří fotbalisté říkají, z takových věcí se nezvednou vlastně nikdy, nebo minimálně řadu týdnů. Myslím si, že u ženských ještě, je to ještě mnohem horší, protože ty věci si bereme víc osobně a víc se v tom vrtáme a šťouráme. A naštěstí vím, že jsme pak měli dlouhé volno, takže se z toho prostě musíte sám nějak dokázat zpamatovat a přesně říct si, že to je fotbal a že se nic tak hrozného se nestalo. A na druhou stranu nás to stalo vyřazení z Ligy mistrů a postup. Ale paradoxně si myslím, že ten zápas nás jako hodně taky posunul. I když těch holek, co to odehrálo, už tady asi tolik není, nebo možná polovina toho týmu. Ale i ty špatné zápasy vás posouvají dopředu, takže snažíte se najít na tom něco pozitivního, aby vás to posunulo zase dál. Minimálně už takovou prohru jen tak nezažijete. Doufám, věřím v to. Největší výhra. Největší výhra. Veselější. To je veselější. Vy jste mluvila o zápase rozhodujícím o derby na Slávii, tak nějaký jiný. Nějaký jiný. Jsou to určitě zápasy v Lize mistrů. Jeden z těch, co bych vybrala, tak je asi zápas na Rosengardu, 5-6 let zpátky, kdy se nám podařilo vyhrát 3-2 a tehdy byl Rosengard jako jeden z top ženských týmů. Myslím si, že to byl asi náš nejlepší zápas v historii, co jsem ve Slávii, co jsme odehráli. Že jsme se dokázali vyrovnat těm top hráčkám, co tam byli. Nevím, Lota Šelin třeba, Ania Miták, což asi nevím, jestli fanoušci znají úplně. Ale je dobře, když si jména zazní. Ale pro nás to byl fakt obrovský úspěch. Další úspěch, co si tak jako vybavu z těch top zápasů, tak je derby 4-0 tady. Že každé derby, které vyhrajete, a když ho vyhrajete ještě takovým rozdílem, tak ve vás utkví. A pak ještě třeba z té Ligy mistrů jeden z prvních zápasů v Edenu, který jsme odehráli. Byl to Alpolon Limassol, kdy jsme tam hráli 1-1. A věděli jsme, že na ně máme, že můžeme postoupit. Byl to podle mě druhý asi postup, který se nám podařil v té Lize mistrů. No, v první poločas jsme prohrávali 2-0 doma, takže jako dát 3 góly za
víceméně 45 minut byl trošku nadlidský výkon, ale tak když pamatuju, Kačka Svitková to tam protrhla v nějaké 80. minutě a ty emoce byly úplně neskutečné, že se nám vlastně takhle podařilo otočit ten zápas. Taková Sevilla, to tady zaznívá často. Ano, z těch mužských samozřejmě Sevilla. Ale je to dobrá pozvánka na ženský fotbal, vidět, že to možná větší drama než ten mužský. Není to tak takticky svázaný fotbal. Je to tak, dá se to říct, že není tak taktikou svázaný? Myslím si, že jo. Myslím si, že tím, že tam není třeba taková ta rychlost, tak tam vznikají mnohem větší prostory na nějaké průnikové přihrávky, na nějaké centry zakončení. Takže si myslím, že asi i padá víc gólů v tom ženském fotbale, než třeba v tom chlapském. A padají hezké góly. Takhle to tady bude i v sobotu. Doufáme. Věříme v to. Proti Baníku. Ještě jednou pozvánka. Horní Měcholupy. Ten areál je moc pěkný. Mimochodem já tady rád točím, protože je tady klid. A doufám, že tady v sobotu klid nebude. A že to bude vlastně start cesty za titulem. Za dalším. To už by byl triple, pokud se nepletu. Byl by to triple. Byl by to hat-trick. Bylo by to skvělý, kdyby se to podařilo. A věřím, že si cestu do Měcholup najde spousta fanoušků, ať už těch stálých, anebo i nových, což bychom byli rádi, kdyby si víc lidí našlo cestu na ten ženský fotbal. Bylo by ideální, kdyby se sem nevešli. To by bylo stačilo. Skvělý. By jsme vyprodali Měcholupy. Takže doufám, že dorazí. Tak děkujeme za rozhovor. Já děkuji za pozvání. Hodně štěstí. Myslím, že určitě ještě zhodnotíme sezónu a budeme držet palce i při losu v Lize mistrů. Mějte se pěkně. Děkujeme. Mějte se. This is Slavia. This is how we play.